Tak díky moc, že jste si dneska udělali večer na tady krátký povídání. Doufám, že potom bude prostor nejen pro dlouhý dotazy, ale i se tady trochu popovídat osobně. Jsem hrozně rád, že tady je spousta známých tváří, jako to bylo před půl rokem, kdy jsme se tady viděli naposled. Tamhle zdravím pána. A tady zdravím pána a zdravím všechny možný tady naše stálé investory. To, co říkala Iva, tak já to v rychlosti jako projdu. Ta první část, ta prezentace je tak kratší, na ty dotazy je ta delší část. Tak, nějaký v rychlosti akorát čísla byste měli představu, není tohle úplně jako extra pro vás zajímavý, ale co je důležité, že jsme vyplatili teď 117 milionů za poslední 3 měsíce na výnosech do těch peněženek. Společně jsme proinvestovali přes 930 milionů, ale co je pro nás třeba důležitější osobně je, že se blížíme hranici 9 miliard, zhruba za 3-4 dny to tam padne. To znamená, že vlastně jako celkově jsme společně přes tu mobilní aplikaci koncem roku budeme mít proinvestovaných nějakých 10 miliard korun, takže doufám, že všechno půjde tak, jako je teď. Já bych tady rád adresoval dva můžete fotit, co potřebujete? Super. Já bych tady rád adresoval dva vaše nejčastější dotazy, které jste nám posílali za poslední půl rok na podporu naší skvělé Marcelce. Marci tady, když tak někde je, náš anděl na podpoře. Stejně tak jako s kolegy, tak si ji potom můžete s ní pozdravit. Nejčastější dotaz bylo, proč nemám pro boha do čeho investovat, což je docela blbý na investiční platformě, ve chvíli tam nic není. A druhý dotaz bylo ohledně vlastně projektu ve zpoždění, jak to funguje, jak funguje vymáhání, k tomu se ještě dostaneme. Ten důvod, kdybyste se ptali, proč nejde do čeho investovat, je relativně prostý. Na tom prvním grafu, který vidíte, tak je vidět po kvartálech, to jsou ty jednotlivé kuličky, kde vždycky jedna kulička jsou jako 3 měsíce, tak je vidět za poslední 3 kvartály, že se proinvestuje po každý víceméně podobně peněz. Je to okolo 800 milionů korun. A ta naše filozofie je už posledních 5 let, a je to prostě filozofie, kterou si budeme držet dalších do té doby, dokud asi neumřu nebo nevím, je, že kvalita nad kvantitou. Prostě objem těch úvěrů v České republice je hodně omezený, asi jste někdy četli v novinách, že prostě se nestaví. To znamená, že ten celkový počet těch úvěrů, který nám chodí, je v řádu 1,5 miliardy měsíčně cca. My z toho vybereme nějakou menší část, která nám dává smysl, tu potom umístíme na tu platformu. To je ten první graf. Ten druhý graf říká, kolik máme celkově aktiv pod správou, to znamená, že každý měsíc to postupně jako roste, teď je to kolem 5,6-5,7 miliardy. A ten třetí je počet investorů. My jsme v únoru někdy vypínali reklamu, protože tam byl už dost velký počet investorů pro to, aby dokázali proinvestovat ty veškeré jako projekty, které tam jsou, ale nehrálo to moc jako velkou roli, protože i tak se měsíčně registruje několik set až tisíc jako lidí nových. To znamená, že když si vezmete ten první graf, kde je pořád stejný počet úvěrů a vezmete si ten poslední graf, kde je čím dál větší počet investorů, tak jsme se bohužel dostali k tomu, že prostě je tam mnohem víc lidí a peněz, než kolik jsme schopni dodávat projektu. Co s tím budeme dělat? Tak, spousta z vás si nastavila AutoInvest, protože ten problém byl v tom, že ve chvíli vy se přihlásíte do té aplikace, tak ten projekt už tam dávno nebyl. To znamená, že teď cca 30% lidí má nastavenou AutoInvest. Bohužel ten AutoInvest funguje tak, že když máte nějaký projekt, přijde nová etapa, ta etapa má řekněme 5 milionů korun, tak ta kapacita těch lidí je tam třeba 700 lidí. No jo, ale tam ve frontě stojí 5 až 10 tisíc lidí jako na ten jeden projekt. To znamená, že velice často ta vaše stížnost oprávněná byla taková, mám zaplý AutoInvest, proč mi to neposlal žádný peníze. Protože prostě tam je spousta lidí, který tam jsou s vámi. To jediné řešení, které nás jako napadlo, nebo který se jako vysloveně jako nabízí ve chvíli, kdy tu aplikaci používá hodně lidí, je přidat nové finanční produkty, což je velice často skvělý nápad, ale chtěli jsme se zeptat vás primárně, jaký ty nové finanční produkty byste chtěli, ale jestli byste je vůbec chtěli. Jo, protože tam možná byla jako šance, hele, Investown mám na úvěry, zajištění nemovitost mám, v tu chvíli to nebudu řešit dál, ale ten váš výsledek, spousta z vás odpověděla na ten dotazník, za to moc děkuju. Je to pro nás jako velice jako cenná informace. Děkuju samozřejmě i těm, kteří neodpověděli, ale minimálně si ho přečetli, kde přes 99% lidí zvažuje to, záleží samozřejmě, co to bude, že by ocenili, kdyby tam byl jako nějaký nový investiční produkt. My jsme se vás dále ptali, do čeho aktuálně investujete mimo Investown a 73% z vás investuje do akcí, což je super, dobrá věc. Je to jako taková nějaká diverzifikace v rámci nemovitostí, úvěrů a akcí jako takových. Pak tam byly termínované vklady spořící účty. Ty spořící účty jsou trošku
ne tak dobrá věc, ale pořád fajn. A potom tam byly podíly v nemovitostech a klasický kryptoměny nebo podílové realitní fondy. My jsme se vás ptali, o jaký vy byste měli u nás zájem jako produkty. Ten výsledek byl docela jako podle očekávání, protože každý má investment zaškatulkovaný v rámci jako nemovitostí. To znamená, že primárně tam byly podíly v nemovitostech, druhý byly realitní fondy a třetí byly akcie. Takže my jsme tohle vzali dohromady. A ještě co pro nás bylo jako důležitý, je, jak my budeme přidávat ty finanční produkty, co je pro vás důležité a proč používáte aplikaci InvestTown. A vy jste tam odpovídali, že jedna z nejdůležitějších věcí pro vás je transparentnost, jednoduchost, nějaká možnost prodat investice velice jako jednoduše. Takže my jsme vzali všechny tyhle informace od vás a začali jsme pracovat už víceméně hned po tom, co jsme dostali ten nový dotazník na InvestTownu 3.0. Bude to úplně nová, nebo respektive upgradeovaná ta současná aplikace, kdy budete tam mít nový finanční produkty, do kterých budete moci zainvestovat. Za prvý. Za druhý tam bude úplně nová sekce pro portfolio, protože to současné portfolio není úplně přehledný, a zároveň, když tam přidají další investiční produkty, tak bude ještě méně přehledný, takže tam na konci dne uvidíte portfolio, kde budete mít část těch úvěrů zajištěných nemovitostmi, pak tam budete mít asi nějaký fondy, asi nějaké akcie a vytvoří vám to vlastně ten váš jako investiční koláč, který můžete jednoduše a přehledně sledovat. A třetí, co tam budeme připravovat, nebo respektive přidávat do té nové aplikace, jsou nějaké investiční strategie, tak aby vás to vlastně jako navedlo, jak se ty koláčky jako poskládat a bylo to co nejjednodušší. Tak, spousta věcí, nebo spousta lidí psalo, že to je nudný poslední rok, že se v té aplikaci nic jako neděje, že se tam nic jako neinovuje. My jsme spoustu věcí, které tam byly, dělali na pozadí. Jedna z věcí, na kterých jsme hodně pracovali, která vás hodně trápila, už od minulého srazu, kdy my jsme tady byli, bylo pomalá aktivace projektu. My jsme upravili celý ten systém tak, aby to fungovalo tak, že ta aktivace u těch nových projektů, nevím, jestli jste si všimli, doufám, že jo, že nám to zabralo hrozně práce, probíhá v řádu 10 až 14 dnů. Dneska tuším, že byl aktivovaný projekt ten náš zlobivý, který tam byl několik jako měsíců a doufám, že brzy vlastně jako všechny tyhle projekty budou už proaktivovaný a že všechny nový další projekty budou aktivovaný do cca 10 dnů. To jsme dělali na pozadí. Dále jsme implementovali nějaké regulace od Evropské unie, to je velice nezajímavé, to vám vůbec říkat nebudu. Přidáváme Bank ID, není to ani tak zajímavá informace pro vás, protože vy už tam tu investici máte, ale velice často jste nám psali, hele, moje manželka by taky ráda investovala, teda ne konkrétně tohle, ale například tohle, moje manželka by taky ráda investovala, ale nechce vám dávat občanku, protože nechce vědět, kolik je let. Jo, spousta lidí tam prostě nechce dávat občanku, takže to Bank ID dělá to, že se můžete registrovat bez občanky nebo nějakých dalších údajů. A co jste hodně řešili, byla ještě záložka aktivita, kde my jsme přidali spoustu nových vlastně jako aktivit na základě vašeho feedbacku, který vy jste nám posílali, kde u každého projektu, nevím, jestli to víte, věřím, že většina z vás to ví, víte to? Jo? Tak v každém projektu máte takzvané aktivity. V těch aktivitách můžete sledovat veškeré informace, které jste o tom projektu a my jsme tady hodně poslední půl rok pracovali na tom, aby jsme tam dávali nový typy aktivit, častěji ty aktivity, větším rozsahu ty aktivity, tak aby tam byly veškeré informace. Že se projekt aktivoval, že přišel výnos, že nepřišel výnos, co se děje s tím, když nepřišel výnos a tak dál. Tak tohle jsou ty činnosti na pozadí, které běží paralelně s vývojem té nové aplikace. Tak. Jeden z velice častých dotazů bylo, proč se prodlužují projekty. Jo, to znamená, víte, co to je prodlužování, v aplikaci to je tam zvaný tak jako prolongace. Já to jen shrnu ve chvíli, kdy se končí splatnost nebo je doba splatnosti úvěru, to znamená, dostaneme se na konci toho období, řekněme těch 12 měsíců u 12měsíčního úvěru, tak v ideálním světě se splatí a peníze se vrátí zpátky do peněženky. V neideálním světě se řeší, co se s tím bude dělat ve chvíli, kdy to nejde ten projekt podle plánu. My u každého projektu několik měsíců dopředu mu zjišťujeme ten aktuální stav. Jo, to znamená, prodali se v tom developerském projektu ty bytové jednotky podle plánu, jsou tam rezervační smlouvy, daří se to nějakým způsobem posouvat dál. Ve většině, naprosto většině případů, zhruba 95% to funguje, 97% to funguje fajn, to znamená, že vlastně jako jde to nějakým způsobem jako podle plánu a podaří se to jako vyřešit. V tom opačném případě my potom individuálně řešíme s těma developerama a s těma jako úvěrovanýma, co s tím budeme dělat. Je to vždycky potom na tom
posouzení toho projektu, jestliže ten developer přijde a řekne, tady mám x rezervačních smluv, nebo mám tady nějaký peníze v advokátní úschově, nebo má prostě nějaké řešení toho, jak to vlastně jako dokončit ten projekt, tak aby tu investici mohl vrátit, tak je vždycky lepší nějakým způsobem vymyslet jako úspěšný konec toho projektu. Protože ve chvíli, kdy se to nevymyslí ten úspěšný konec toho projektu a dá se to do vymáhání, tak ty poplatky, které jsou v rámci vymáhání, exekutor si vezme hodně procent, jo? Insolvenční správce si vezme hodně procent. A to jsou všechno procenta, o který se přijde v rámci vlastně jako toho celého jako procesu. Takže pakliže je možnost to prodloužit a pakliže nám ten klient nebo ten developer doloží, že tam má nějaký plán, jak to celkově jako dokončit, tak se to prolonguje, prodlouží. Samozřejmě jsou tam jako nějaké jako výhody v úzovkách toho, že je tam o 1% PA navíc a zároveň to potom kdykoliv prodat na tom sekundárním trhu bez poplatku. A my, co jsme si všimli, tak ve chvíli, kdy je nějaký takovýhle projekt nabízený na tom tržišti tak a není v prodlení s úrokama, tak je velice rychle pryč, ta likvidita tam je vysoká, že to prostě vydělává ve výsledku víc peněz, ale je to nějaká práce s tím. Tady je celkově počet úvěrů ve vymáhání, to znamená, že ve chvíli, kdy se to nepodaří nějakým způsobem s tím developerem nebo s tím klientem dořešit, to znamená, že prostě nepodařil se ten jeho plán, anebo tam není vůle z té strany, anebo se stala nějaká, řekněme, i přírodní katastrofa, co se bohužel jako občas taky stává na tom projektu, nebo jsou tam jiné důvody, tak my to dáme ve vymáhání a tam je teď aktuálně 4,69%. Jo, je to zhruba 250 milionů korun. Tady u tohohle z toho celého systému, obecně o úvěrového crowdfundingu, je hrozně důležité pochopit, že my jsme neobjevili Ameriku. My akorát děláme to, co dějí banky posledních 500 let. Banky vznikly ve 1472, byla první banka někde v Itálii a od té doby to funguje pořád stejně a má to postup, že půjčí se nějaký peníze klientovi nebo respektive té firmě, v ideálním světě, který jsou zajištěný nemovitostí. Většina z těch projektů nebo většina těch půjčených peněz funguje hezky, to znamená, že se splácí, pak se vrátí zpátky a tak dále. V tom druhém scénáři, který je vždycky v rámci tohohle obchodního modelu, je to, že to nejde podle plánu, to je menšina těch úvěrů a potom nějakým způsobem, ve chvíli se to nepodaří vyřešit, tak se to vymáhá zpátky. Ve chvíli, kdy tam je to zajištění tou nemovitostí, tak to má velkou výhodu, že je co prodávat a ve chvíli, kdy se to prodá, tak se to vyplácí zpátky. A pak se to opakuje znova a znova a znova. A jediný rozdíl mezi bankama a náma je, že InvestTown umožňuje na tomhle obchodním modelu, vlastně jako prakticky bankovním, participovat i jako uživatelům, vám, nám, těm investorům, takže na tom nevydělává jako jenom banka, ale můžeme na tom vydělávat i my. Tady každá ta instituce, která tímhle způsobem půjčuje peníze, tak je buď úspěšná nebo neúspěšná. Většinou to záleží na tom, jakým způsobem je schopná vyhodnotit ty rizika, které jsou spojené s tím konkrétním úvěrem. Tohle jsou výsledky konkrétně naše, kdy my jsme dokončili úspěšně projekty za 26 miliardy. Nad to jsme vyplatili ještě 800 milionů na výnosech, to znamená, že když to vezmete vůči těm penězům, které jsou jako ve vymáhání nebo které už se jako vymohly, tak to je ten důvod, proč ten systém může fungovat. Podobné poměry mají i banky, jo? Že nějaký procenta do 10%, většinou kolem 3, 4, 5, tak taky mají ve vymáhání, musí to vymáhat, musí čekat, než ty peníze vrátí zpátky a pak je to znova. Tady to je ten důvod, proč se snažíme i v rámci jako onboardingu i různých edukací apelovat na všechny, že je hrozně důležité jako diverzifikovat, to znamená dávat to do různých těch investičních příležitostí, protože se může samozřejmě stát, že někdo bude mít smůlu, dá všechny peníze do toho projektu, který zrovna se bude vymáhat a pak musí čekat na ty peníze, což je neúplně šikovný. Tak, skvělý. Teď my jsme se dostali do té části, kde máme dotaz.